Zdravíčko všichni, vítejte zpátky u polojasný oblohy. Se mně líbí, jak jsem v té minulé epizodě říkal, že bude teda kratší a pak nakonec měla 47 zatracených minut. To je taky takový můj zlozvyk. Já totiž vždycky během natáčení mám tady na stole stopky, zapnutý na svém Androidi mobilu a stopoval jsem špatně, protože vždycky vím, když bude nějaká sekce, že jo, když natáčím sekci, kterou vím, že vystřihnu, jako jsou třeba loadingy nebo tak, tak ty stopky pauznu a někdy je zapomenu odpauznout, takže pak to dopadá tak, že natáčím třeba mnohem díl, než si myslím, že natáčím. Protože na konci toho minulého videa to ukazovalo, že natáčím asi 30 minut, že jo? Když ve skutečnosti to bylo 47. Takový informace ze zákulisí toho mého natáčení. Srnba 98 net šipka dolů. OK, popravdě, tady už si to ani nepamatuju, jsem měl za to, že ty kanály, do kterých nás poslali ti jasnoobloháčtí kolegové, jsou hnedka tady, ale zjevně se pletu. Nemám takový ten orientační smysl, celkově no, Limansk, mě není zas tak povědomej, že jo? Jak sice se budu opakovat, ale právě díky tomu, že Clear Sky zas tak moc nehrávám. A tady to jsou zajímavý dveře, čověče, jsem ještě neviděl snad v zóně takovýhle, co jsou polorozpadlý. Co, kdybychom se tam pokusili podívat? A já jsem doufal, že to, jak jsou pororozpadlí, značí, že budou rozbitelný. Jako, mohli bychom to prunout tím granátometem, ale nemyslím si, že to má smysl. Jo, tady to je ono, jsem myslel, že sem dojdeme hnedka rovnou, jenom jsem zapomenul, že se musí jít skrz tenhle baráček. No tak jo, to vypadá také jako kopa srandy, tamhle máme nějaký ty kolegy v nesnázích. Co pak mají za kvéry, nějaký AKčka, OK, a tamhle máme gaunery. No, hele, jako, nevím jaké je šance, jo, ale možná, kdybychom ten granátomet namířili fakticky dobře. Skoro, hele, popojdeme si blíž, namíříme to malinko vejš. To bylo až moc zase, to znamená, že existuje šance. Hej, OK, teď jsme na správné adrese. No, myslím, že tohle je jenom plejtvání granátu, ale teda musím říct, že kdybych se náhodou nějak trefil, tak by to definitivně stálo za to. OK, hele, pánové, jasnoblháčci, doufám, že mě odpustíte, protože já se tady stavím pro tu skrejš, ještě než se budu věnovat vám. Hele, kdyby měla nějaký další granáty, jo, tak bych se definitivně nezlobil. A? Už to radiace! Už asi každopádně, ale vím! Kde ta skrejš bude? Jenom jsem teda nečekal tu miliardu těch anomálí. Bože, kdyby ty anomálie nebyly neviditelné, tak můj život by byl tisíckrát jednodušší. No, hele, každopádně. Ještě přesně nevím, jak to provedeme s touhle příští epizodou, protože se fakticky blížíme k tomu konci. Čoče, můžu tady vůbec projít? Tohle si nedávám, hele, bez nějaký solidní protiradiační ochrany. Jo, takže myslím, že tyhle následující epizody až do konce nahraju teďka v kuse a potom je rozstříhám, jo, na ty jednotlivý díly. Takže nejspíš to znamená, že od teď až do konce hry ztratíte rozloučení na konci epizodách a pozdrav na začátku, ale nenapadá mě lepší způsob, jak se s tím poprat, protože... vybrat vhodnější dobu. Uvízli jsme na hrozném místě, nepřítel je zalezlej v budově za kanálem a my tady sedíme jako terče na střelnici. Lebeděv nám přikázal zabrat most. Musíme ten barák vyčistit a zabezpečit, ať to stojí, co to stojí. Nepřítel je zalezlej v budově za kanálem a my tady sedíme jako terče na střelnici. Nemá smysl útočit, jen bychom zbytečně chcípli. Trochu je zabavíme, ať můžeš proběhnout k té budově. Až tam budeš, víš, co je třeba. Sundej toho zasraného kulomečíka. Pěkně nám zatopil, hajzl. OK, kamaráde, hele, neboj se, tady dneska nikdo nechcípne. Každopádně, uděláme to teda takhle s tím natáčením, protože nechci, aby se stalo to, že třeba tahle epizoda bude mít 40 minut a ta příští bude mít 10, jo? Ježiši, to radiace, bože, OK! Máme antirady, máme, děkuju. No, hele, pomalu se dostáváme kupředu, jo, ale tyjo, moc krytí tady není. A jizve, zase úplně vyčerp... Bože, řekněte mi, že se z tohohle dokážu dostat. To byl quick save na té nejhorší možné pozici. OK, no tak teď jsem zvědavej.
No tak Jizvo, Jizvo! OK, dobrý, ten granát ještě nedoletěl. To máme jediný štěstí. Nemůžu se schovat tady do té ledničky, jako ten Indiana Jones v tom čtvrtém dílu. No možná, kdybychom to nejdřív trošku vystříleli, jo, tak naše šance na přežití by se rapidně zvýšily. Ale to by ty moje kvéry taky nesměly být totální privátka. Teď tímhle někoho zabít normálně, to je taky práce na celý den. Já tě tam vidím, příteli. Nemyslí si, že mě unikneš. No, hele, ta průrazná munice není na škodu. OK, jdeme Jizvo. No, tak se mi to líbí. Ježiši, ono to skáče. Člověče, já jsem fakt jak ten Indy. No, OK, není to tak bezpečný, jak jsem čekal, ale je to poměrně zajímavý. Jsem ani nevěděl, že tady je normálně takováhle nestatická, dynamická lednička. OK, budeme hrát agresivně, OK? Protože když budu zatím za tou blbou ledničkou, tak akorát oni se do mě budou postupně trefovat a jenom tím budeme ztrácet čas. Koukám, nebo aspoň se mě zdálo, jo, tamhle tím směrem je potom Scratch, ale já myslím, že to počká. Že to pro nás rozhodně není ta hlavní priorita! No, hele, popravdě, tady to krátký jakáčko, tenhle malinký kalášek nebude špatný. Ach jo, blbý prkna, nebude vůbec špatný, protože koukám, že ta průrazná munice je překvapivě účinná. OK, no problém je, že už se nemám čím léčit. Naštěstí se mám čím obvázat. Vy armádní gauneři. Aspoň mě kryje ta jasná obloha, no. Tak a vypadá to, že zbývá jenom kulomečík a nějakých 7-6 dalších chlapů, takže to bude, to je paráda. Pšt. Pšt, hezky potichu. Pšt. Sakra, já jsem čekal, že někoho z nich taky zaskočíme. Ne, že už se stáhnou někam pryč. A tím kulometem to teda sakramensky bolí. Jsem právě čekal, že vyjdeme zpoza toho rohu, že jo? A že tam bude sedět ten kulomečík v tom jeho hnízdě, jenom ho prostě odkráglujeme a ono ne, prej, ono to bude takhle. Víte co? Proč to komplikovat? No, to je ono! Už zdrhal! Už měl takovou tu animaci, kde zahodil zbraň a bere nohy na ramena. Tak jen se ukažte! Pojďte k Jizvovi! Vojáčci! No, to by byl aspoň ten kulomečík. Malinko jsme přizabili sami sebe, ale tak víte co, to jsou holty oběti války. Vojáčku! Jako, ten granátomet, je to kráva jedna velká, jo? Ale je to jedna z nejuspokojivějších zbraní v celé hře. Jizvo, nevykrvácej mě tady, prosím tě. Já vím, že by to nebylo poprvé ani naposledy, ale krucinál, hele. Já vím, že jsme blízko konci, jo, ale pořád ještě máme štreku dalekou před sebou, takže kdybychom si dokázali ušetřit nějaký ty obvazy na ty nejtěžší části té hry, tak bych se definitivně nezlobil. Já myslím, že pokud budu používat ten granátomet, tak fakticky bych měl dodržovat první pravidlo výbušnin a dělat to z bezpečné vzdálenosti. Popravdě, jako myslím, že v reálu, kdybychom střelili takhle granát někde uvnitř, jo? Proč je najednou noc a dešť? Ale kdybychom střelili granát takhle uvnitř, tak myslím, že celý tady ten baráček by se totálně sesypal jako domeček z karet. A zase je krásný počasí, polokrásný, jo? Já myslím, že to zbytečně komplikuju. Já myslím, že jenom prostě musím hezky počkat za rohem a hezky počkat, až mě vlezou pod mušku. Pokud mě vlezou pod mušku. Možná je trošku vyprovokovat, jo? Použijí takový ty tady vyčuraný taktiky. Když to je to, ono se jim nechce. Když mám v prackách jenom to AKčko, ale ten granátomet, tím akorát zabijím pak sám sebe, no, tak jako... No, to je ono. Tak se mě to líbí, to je paráda. Víte co, pojďme provést nějaký tady zase solidní save, než provedu nějakou totální hovadinu. A jako, já se nechci podceňovat, jo? Ale myslím... Ježiši, že těch špatných rozhodnutí za tuhle sérii definitivně nebylo málo, takže radši prosichr. Čověče, ta průrazná munice, myslím, že jsem ji v minulosti dost podcenil. Kamarádi, jasnou blháci, ale já jsem tady taky, nemusíte střílet po mně, já jsem váš kamarád. Halo? To je jako všechno, jo, tihle dva vojáčci.
Jo, to jsem myslel, že tady bude teda větší odpor. No, možná bych tu průraznou munici nemusel zrovna mrhat, ale okej. Jo no, protože oni ještě po někom střílejí, ale kdo ví po kom? Můžete přestat pálit po mně, vy tupci! Teď jsme na stejné straně, sakra! Jenom by mě zajímalo, kde je ten kulomet teda. Protože bych si rád vzal munici z něj do toho svýho. Neříkal jsem, že přestanu... Oh! Že přestanu plejtovat tu průraznou munici. A já jsem věděl, že tady bude ještě někdo z té armády. Že tady nejsme ještě tak úplně sami. To je to, no hold. Jak člověk na chvilku přestane být opatrnej, tak to je potom hnedka. Vojáčku! Kde pak seš? Zip. Seriózně, komplikuješ to akorát nám obou. No, to je ono. Hele, kdybyste... Kdybyste tady měli nějaký ty léčiva, jo, tak bych se taky nezlobil. Komrádo, ty jsi normálně nějaký ten David Copperfield. Jsem myslel právě, že už to tady je vystřílený. Ten quick save musel být dřív, než jsem si myslel. Tak jo, tak na to půjdeme malinko opatrnějc. No, takhle, já slovo opatrně ani neznám, ale tak udělám, co bude v mých silách. Žádný nážry! Ty žry! Jako když koukám na ten stav toho zdraví, jo, tak jakýkoliv zásah může být potom smrtelný. Se mi ale líbí, jak se po každém tom loadu změní to počasí. To je kouzelný, chvilku je jasná obloha, chvilku prší, chvilku to vypadá, jako kdyby měl skončit svět, chvilku to je jako v ráji. Žádný svaliu! Hele, já vím, že tady jsou aspoň dva. Takže, nemyslete si, že mě přechytračíte? Jo, já jsem ten nejchytřejší žoldák na světě, což asi o moc jako věcech nevypovídá, ale okej. Co kdyby jsme jako přeskočili? Jušiš, co kdyby jsme přeskočili tam nahoru? To by nám možná mohlo získat určitou taktickou výhodu. Já si jenom představuju toho jizvu, jak si tady cpe ty chleby a ty klobásy do obliče. Rychle během boje, aby to stihnul. Hele, žádný kontakt! No paráda, to znamená, že snad máme klid. Ale nebylo to jen tak. Tak co, pánové, budou léčidla? Hej, okej, aspoň ten obvázek. Není to moc, ale tak víte co? Hold, jako zdraví si můžeme obnovit jídlem, ale tak to krvácení zastavíme jenom těma obvazama, že jo? Takže já se zlobit nebudu. No to je ono, Petro Pinocchio. Zajímavý jméno, kamaráde. Ale nemáš teda nos jako Pinocchio. Možná to jenom není vidět skrz tu plynovku, jo? Tak hele, jasná obloho, je tady čisto, že jo, tak jizva se o to postaral. S vaší pomocí samozřejmě, že jo. Já myslím, že vy si taky zasloužíte nějaký ty zásluhy. No paráda, hele, troška horal. Zdeněk troška? No, tak se mi to líbí. Kéž by to takhle vypadalo pořád. A ten kulomet bude? To víte, že bude. Jaký je v lepším stavu? Oba jsou na tom úplně stejně. Tak jo, tak já myslím, že nám stačí jenom jeden, ne? Kolik se do něj vejde munice? Víc jak 95, dobrý vědět, no tak jo. Takže až budeme muset něco rozstřílet na Maďaru, tak máme pěkný kanon. Hele, půjdeme teda spolu? Ooo, kuráčku, Grinko prášil, nebo Griško prášil. Ona ta jasná obloha tady je divná v tom Limansku, protože my společně něco vystřílíme. A oni pak takhle zůstanou na tom bodě, jo, dávají si takhle siestu. Dávaj si takhle relax a potom, já nevím, potom to vypadá, že mě za nějakou dobu doženou, no. Ale je to takový zvláštní, že jo, že tady máme být jako skupina, přitom jako skupina nechodíme. No člověče, jestli tohle bude radioaktivní jako ta roura na té druhé straně, jo, no tak potěž pambu. Jaha, my se tam ani nedostaneme, OK? Jsem čekal, že to bude taky v té rouře. Jo, další nějaký milenec pařezů tady byl, milovník pařezů. No, vzhledem k tomu, že konečně ten kulomet máme, jo, tak mít do něj 200 nábojů možná nebude tak úplně na škodu. Tak, teďka můžeme konečně zjistit, kolik že nábojů se to do něj vejde. Typuju 100, 150. Stovka, jo, to myslím, že ještě takový střízlivý, to beru. Pánové, nemáte někdo na prodej energeťák? Vy si asi nebudete teďka chtít povídat, co? Já myslím, že vy budete chtít, abych vás po takovýhle bitce nechal na pokoji, no, ale tyjo, já bych ten energeťák jako fakticky chtěl. No nemáš zač! A budeme hlídat most, dokud nedorazí hlavní voj.
ty musíš pokračovat. Podle mapy jsme hodně blízko okraje Limansku. Souřadnice máš nahraný do PDA. No tak děkuju pěkně, hele, ale já jsem fakticky čekal, že to bude tady jeden za všechny, všichni za jednoho, ne? Že mě tam pošlete samotného. Ach, hold, to pro mě nebude novinka, no. Že musím všechno dělat sám. Máme ale teda přitížení 4 kg, víte co? Pistoli nepoužíváme, nebo takhle, nepoužíváme pistoli, která žere tuhle konkrétní munici. Nemáme brokovnici. No a ještě, když se zbavíme 700 gramů, tak budeme za vodou, co se týče váhy. Paráda, tak se mi to líbí, jenom aby jsme právě mohli lehce sprintovat, že jo? Ten sprint je super v tom stalkerovi, tak proč ho nevyužívat? Přece jenom, že jo, polovina hry spočívá v tom, že člověk chodí z místa na místo, tak proč si to cestování neulehčit? Tak víte co, než se stane zase nějaký bullshit, tak pojďme pro save. To byl kód k nějakému trezoru, co jsem tam právě naťukal. A jenže teďka kudy, protože ten Limansk je v podstatě, myslím, že jsem tam zapomněl tu skrýš, že jo? Protože ten Limansk je v podstatě takový menší bludiště. Tak to musela být ta skrýš u toho pařesu, protože teďka už na mapce nic není. Tak dobrá, no. Protože, jak jsem říkal právě, ten Limansk je takový menší bludiště, takže hold, ale nějak se s tím popereme. Jo, tohle munice by nám snad mohla stačit už do konce hry. Když koukám na ten stav toho inventáře. OK, ale seriózně, kudy dál? Tudy? Já myslím, že tudy, protože pokud se nepletu, tak v tomhle areálu taky bude určitá přestřelka. Jenom jako nemyslím si, že prolezeme kolem té cisterny, na to je jízva moc tlustej. Takže by někde na té pravé straně? Jako seriózně, jo, teďka vůbec nemám ponětí. No, tohle vypadá o něco nadějnějc, ale pořád si nejsem tak úplně jistý. Tohle definitivně ne teda. Tohle by definitivně nešlo. Tam by možná mohla být nějaká skrýš, no ale jelikož ji nemáme na mapce objevenou, že jo, tak proč se obtěžovat? Možná tady takhle někde okolo? Já jenom, že tady to vypadá docela nebezpečně, když koukám na tuhle děsivou anomálii, o který jsme minule právě zjistili, že teleportační fakticky není. Takže já, než se pustím do tady té spletice smrtelných bublin, jo, tak myslím, že bych si rád tady vyzvednul nějakou tu skrýš. Prosím, že to je jenom větříček, že to není žádná smrtelná anomálie, to co tam vlaje. No paráda, OK. A myslím, že mám dobrý ponětí o tom, kde bude ta samotná skrýš. Léčidla? Léčidla. Zrovna nejlepší možná lékárnička, to je naprostá paráda. Tak jo, vypadalo to teda, že tyhle bubliny mezi sebou mají mezeru, takže by mělo být schopný snad opatrně kolem nich projít. Ale fakticky jako opatrně, jo? Tak, hezky po skutkách nahoru, no paráda, hele. A ani to nebolelo, nebo aspoň ani to zatím nebolelo. Ty jo, náš stav léčiv není špatný. Jako na to, kolik jsem jich spotřeboval při té bitce s tou armádou, jo? Tak mít, já nevím, 3 lékárničky a 5 obvazů není na škodu. Tak, hlavně Tomíku nesprintuj, protože tady bys na to mohl lehce doplatit. Hop. Paráda, OK. Se mně vždycky líbí, když vývojáři dělají něco takového, kde dají nějakou takovouhle překážku v podobě toho třeba autobusu tady do cesty a hráč musí prolíst skrz ní. Je to jednoduchý, že jo, je to jednoduchý prostě do té mapy takhle prdnout autobus, ale jako docela to zpestří tu hratelnost. Jenom to potom nesmí být na každém kroku, no, jinak se to rychle omrzí. Jo, tady na tu část pamatuju. Tady jsem měl šílený potíže, když jsem hrál poprvé, protože samozřejmě, že jo, Limansk, jelikož to je město smrti, tak tady bude probíhat další přestřelka a vím, že poprvé, úplně poprvé, mě to dělalo šílený potíže. Mimochodem, já jsem byl snad asi první nebo druhý člověk, na světě, v České republice, to, co dohrál Clear Sky u nás, protože ona tenkrát, než ta hra vyšla, tak asi týden před vydáním na internet unikla ruská verze. Jo, takže vůbec než hra vyšla, tak už jsme tady měli, wow, ruskou verzi. A si pamatuju, že hnedka co vyšla, tak jsem ji stahoval a já nevím, od 5 hodin snad, co byla na internetu, jsem měl dohráno. Takhle asi nejsem první nebo druhý, jo, ale rozhodně jsem byl mezi prvníma, no. Byla to docela sranda, pamatuju hrát tuhle hru v ruštině, protože, že jo, to bylo celý v azbuce. Takže člověk nerozuměl ani slovo, jenom prostě klikal slepě na ty dialogy a doufal, že se pohne dál v příběhu.
Jako rozhodně bych to dneska už nedělal, jo, to je jenom tehda, jak jsem byl ještě mladší, to byl, já nevím, rok 2008-2009, tak nějak. Jak jsem byl ještě mladší, tak jsem musel mít všechno hned, že jo. Takže jsem byl netrpělivý. A dneska už bych si rozhodně počkal na tu klasickou českou nebo anglickou verzi. Ale jenom taková zajímavost právě. A jak já jsem rád, že máme tady tu Vintoresku. V takovýchhle situacích nám rozhodně dost pomáhá. To byl právě ten problém, no, když jsem hrál poprvé. Jsem tady odstřelovačku neměl, takže oni měli krásný vyvýšený... hezký zásah! Měli krásný vyvýšený pozice proti nebohýmu jizvovi a jizva nic nezmoh. Já tě tam vidím. Tyjo, trefil ses, ale já jsem se trefil hnedka v zápětí do tebe. Tak jo, hele, zkusme, myslím, použít průraznou munici, že jo? Slyším kroky, takže to znamená, že aspoň jeden z nich musí být někde částečně poblíž. Hele, odkaď si po mně střílel ty gaunere? Ukaž se, jizvovi! Jizva ti dá na dílku olova. Já bych chtěl právě jako popojit o něco blíž, jo, ale ono to tady je takový docela jako riskantní, by se dalo až jako říct. Oh, jošiš. I na to, že to je prostě ta průrazná munice, jo, tak furt je prostě znát ta síla toho jejich brnění. Peklo dvě. No, peklpo. To zní jako nějaká komunistická hra normálně. Se kterou si dřív děti hrály celý den, protože neměli nic lepšího na práci. Dneska můžou psát komentáře do internetových diskuzí a myslím, že jim to akorát škodí. OK, seriózně, jich tam prej 19. Jako, tomu se dá si říct přesila, bych řekl. Si dovolím říct. Žádný drží pevně. Tak se někdo ukažte, já nechci mezi vás. Přesně proto jsem nechtěl mezi vás. Protože mě bylo jasný, že okamžitě schytám tady dávku dozad! A kamaráde, to nemůžeš umřít. Já vím, že to je otázka, kterou vám kladu docela často, jo, ale toto fakticky chci tolik. Ježiš, to kecá jeden přes druhýho. Ne. Já vím, že tady seš nalevo, no, mě to hra ukázala, problém je, že jsem nestihl včas zareagovat. Přesně proto, no, tady ta lokace i pro mě poprvé byla šílený problém a zjevně to je problém i teďka, protože člověk prostě neví, že odkud pálej. Jak tam jsou prostě desítky, možná i stovky těch sloupů, tak je šíleně těžký rozpoznat, kde se kdo schovává. A samozřejmě to, že v naší situaci máme sice nějaký léčiva, ale nemáme jich zase tolik, jo, nám to taky neulehčuje. Protože každý zásah je mnohem větší problém, než kdybychom měli lékárníček habaděj. A furt jich je 17. A lezou různě z patra do patra. Vidím jenom nějaký slabý obrysy, pořádně ani nevidím, po čem pálím. Rozhodně si myslím, že je dobře vidět, no, proč tady ta lokace může být problém. Kamaráde, no tak, na chvilku se zastav. Já nejsem moc dobrý, když dojde na palbu po pohybujících se terčích. Na co ho dostal? Ne! Zapomeň na to! Šiši, bych čekal, že jo, tyjo, že 10 rán z odstřelovačky napáchá víc škody na nich. A doufám, že někteří z vás budou mít odstřelovačky. Abych si doplnil munici. Počasí. To mě nikdy nepřestane udivovat. To kdybychom prostě zkusili tohle. Já vím, že to je trošku jako drastický, jo, ale tyjo. Zoufalá situace si žádá zoufalý řešení. Já myslím, že ta vědecká lékárnička potom taky funguje jako obvaz dohromady, takže necháme si ji na fakticky špatný situace, kdy nebudeme mít obvazy a budeme krvácet. Tak, nabij to jizvo, nabij ten buben. On přežil normálně jeden granát do ksichtu, to je jako ty monolitáky cvičejí docela dobře teda, protože... Můžete toho nechat, protože to nedokáže jen tak, kdo. S těmi jizvama problémy. Víte co, pojďme hrát agresivnějc. Pojďme se dostat tady do těch útrop. Někam si zalíst, někam, kde to bude aspoň částečně bezpečný. Protože
A když po nich střílím zvenku, tak nevidím vůbec nic. Hele, co kdybychom obešli z téhle strany? Nemůžeme se téhle konstrukci úplně vyhnout? No, tady je pěkná skrýš, čověče. Kdyby se jim jenom chtělo ke mně, protože bych je mohl hezky střílet normálně jako kačeny. My to nebudeme moc obejít, co? A to vypadá, že dokonce... Nebo budeme? To vypadá, že dokonce tady je nějaká jasná obloha, když koukám na radar. Páč tam... Ne! OK. Páč tam jsou zelený ty, že jo? Zelený tečky. Bože, jenom samá skatina tam. A nejhorší je, že jak to má taky víc pater, že jo? Tak na nás můžou střílet i z toho horního a musíme dávat bacha na to, aby nás nesundali ze zhora. Jako tahle lokace rozhodně není sranda, no. Ale jako takhle, to neříkám, že se mně nelíbí, to je jako v žádném případě. Tady ten souboj naprosto miluju, jako já si tu výzvu užívám, jo, jenom právě zmiňuju, proč je to potenciálně těžký souboj. To je jako nechci, aby to vyznělo tak, že třeba si myslím, že to je extrémně těžký, nebo tak, to rozhodně ne, jo. Rozhodně se mně tady ten souboj šíleně líbí, jenom je tam vidět ta obtížnost na něm, no. Jen vystrč tu palici, ty! To je přesně ono, to je přesně to, co jsem říkal o několika patrech, jo. Jak těch pater je víc, tak prostě člověk musí dávat bacha úplně na všechno. Jo, tak obcházet byste mě chtěli, jo, vy gauneři, tyjo. Tady někdo zkouší pokročilý taktiky na starýho jizvu. Ještě, že jsem se podíval včas tímhle směrem. No ale zase nebylo by to špatný, kdyby takhle vylezli ven, protože tady se po nich střílí značně jednodušejc. Tak, teďka bacha na tohle, jasně, protože na to jsem chcípnul minule. To je o tom poučit se ze svých chyb, že jo? Což mě obvykle dělá problém, nebudu lhát, ale tentokrát jsem si vzpomněl na to vyšší patro. Takže, buď to si je hlídat, nebo se držet u té zdi, protože pak nemají úhel, že jo, ze kterého by mohli pálit po Tomíkovi a po Izbovi. No, jen se ukažte! Ani ale nevíte, jak šíleně jsem rád, že máme tu průraznou munici. Protože bez ní by to bylo absolutní peklo. A to jich ještě zbývá 9, jo, jen tak mezi náma. Už takhle jsme si tady prožili právě peklo. A ještě ani zdaleka nekončí, to jsou trosky, to není monoliťák. Jsem myslel, že tady ten kus sutiny je chlapík. Oleg Magor. Dobrý jméno. Jenom je škoda, že Oleg Magor u sebe neměl žádný léčiva. No, paráda. Paráda není to, že jizva nám tady mírně umírá. Tohle by bylo docela dobrý heslo na nějaký účet na internetu. Třeba do e-mailu. Ještě, že jsem si to uložil. Tak, zbývá 8. Teoreticky bychom se taky dovnitř mohli dostat tudy. Protože teď jsem si všimnul, hnedka prásknu tohle gaunera, že vlastně bychom mohli vyskákat po těchto panelech, jo, takhle hezky. A hezky se skrčit a vzít to tím okýnkem, no. Ale jestli to je moudrý nápad, to už nevím teda. Jako dokud budeme v rohu, tak to znamená, že aspoň bude omezený množství úhlů, ze kterých na nás můžou útočit, jo, ale problém je, že jak jsem šoupnul nějaký granát nebo tak něco, tak budeme mít takový problémy, o jakých se nám ještě nezdálo v našich nejhorších snech. OK, zbývá 6. Je to podstatně míň než těch původních 19, ale jako pořád to není sranda. To je ono, OK. 5. 5 statečných. Takhle, jak se díváme proti tomu slunci, proti té obloze, tak je docela hezky vidět, když nějaký z nich vyleze, protože střílet zvenku dovnitř bylo fakticky mnohem, mnohem těžší, než být takhle uvnitř s nima a aspoň pěkně vidět, kde jsou. To chce poslouchat ty kroky, no, ale one jak jsou docela potichu, tak to taky není nejlehčí. OK, tady to je bezpečný zjevně, takže tady se můžeme kempnout a aspoň máme střížku nad hlavou. Otevíratelný? Ne, ale jsou pootevřený, takový zvláštní, tak jo? Jo, jasně, tady za tou zdí jsme byli prvně venku, OK. Jenom právě by mě zajímalo, jo, kde je těch 5 gaunerů. Možná to jsou ti jasnou obloháci.
Protože já podle těch ikonek nevidím, kolik jich tam je. Ona, jak jsou ty ikonky naplácaný na sobě. Tak nevím, jestli tam jsou 4, jestli tam jsou 2, zbývají ještě 2 monolitiáci, nebo jak to vlastně je tady. Takže půjdeme nahoru. Ale pokusíme se zachovat určitou míru opatrnosti. Ale to je to, že jo, jak na téhle konstrukci můžou být kdekoliv, tak... Ať se dívám na jakoukoliv stranu při tom lezení po těch schodech, tak mě můžu vždycky odprásknout z té druhé strany. Takže nemyslím si, jako, že jsme tady v nějakém extra bezpečí. Ale vypadá to dobře, vypadá to, že už je po pekle, tak jo. Poslední save. A jdeme vybrat mrtvolky. Dokonce se můžeme podívat na ty jasnobloháky. To je kyblík, to není jasnoblohák. Tak oni budou asi tamhle někde? Jo, tamhle někde, OK, už na mě čekaj. Paráda, hele, tak si vybereme ty věci. Takový hezky uspořádaný to tady mají, vybereme si ty věci. No a vy určitě víte, že jo, co jsou pro mě priority. Samozřejmě léčidla. Léčidla a jídlo, za to bych se vůbec nezlobil. Munice je fajn, ale myslím si, že munice máme aktuálně až nad hlavu. Takže munice není zas taková priorita pro nás. Jako rozhodně jakýkoliv průrazný náboje, za to bych se vůbec nezlobil, ale opět. Léčiva budou asi už pořád na prvním místě. Wow, wow! Já jsem nečekal, že se to bude fakticky kejvat. Já jsem myslel, že to bude statický. Co kdybychom skočili na místě? Ježiši, OK, tohle je poměrně děsivý. Jo, jizvo. Můžeme se rozhoupat? Hej. Hele, krabičko, běž pryč, nepřekážej tady, hop. Jizvo, nespadni, ježiši! Ještě, že to krvácení ve Stalkerovi není tak hrozný. Radši načteme. Ale tady to se mi líbí, jsem ani nevěděl, že tady je nějaký takovýhle jako... nějaká takováhle betonová deska, která se fakticky takhle kejve. Jsem čekal, že to bude jenom statický nehybný model, že jo, a ne, že to bude přímo takhle mít nějakou fyziku. To je vychytralý. No, jak se dostaneme zpátky, to by mě taky zajímalo. Hop, jednoduše, naštěstí, OK. Čoče, to je jako když člověk kouká na takový ty rusáky na YouTube, jak dělají takový ten šílený parkour. To jsou vždycky videa, u kterých se mě šíleně potějí ruce. No a kde teda máme nějaký ty mrtvolky, protože fakticky by to chtělo aspoň jeden nebo dva ty obvazy. Případně lékárničky. Jizvo, za ty bych se fakt nezlobil. No, hele. V podstatě to jídlo jsou taky takový léčivá, takže to beru. Tak, papa. A myslím, že by rozhodně neuškodila nějaká munice do téhle pušky, takže berme ty náboje, teda berme ty zbraně, co používají tu stejnou munici, ty stejné náboje. A hezky je vybíjejme. Tak, nějaká munice do kaláška, nikdy neuškodí. A je paráda. A je paráda, že taky používají tu průraznou munici. Jako nebyla to paráda, když po mně stříleli, ale je to paráda, když tu munici si můžu teďka pozbírat. Tak, tady byly i ty bedny, že jo, nebo v nějakým z těchhlech pater, čili tady to vypadá, že... Anarchismus. Tady to vypadá, že máme všechno, takže ještě vybereme to spodní patro, no a dáme se zase na cestu. Nic bude spadní! Chlape, proč jen tohle děláš? No, aspoň máme chlebíka, paráda. Nebuď vyčerpaný, čověče, ještě máš dlouhou štreku před sebou. Tak, AKčko může jít zpátky. Oleg Dráb, děkuju. No, kamaráde, Semione Balvané, lepší výbavu si mít nemoh. Tak jo, hele. Tak jen co zjistíme, jak se dostat k těm jasnoblhákům, tak půjdeme dál teda, jak už jsem říkal. Ještě jsem tady spatřil skrýž, ale teda absolutně netuším, jak se k ní dostat. Wow, OK, tudy určitě ne. Vypadá to, že někde tady, možná podél toho plotu, ale nejsem si teda jistý. Ne, protože ona je za tím plotem, tady nalevo. Tam se ale nedostaneme, čověče. To bychom museli zase zpátky takhle a obejít to celý, to ne, na to kašlu. Tak jo no, tak hol to vypadá, že abychom se dostali k té jasné obloze, tak musíme vylíst kam se nahoru a potom se skočit dolů, že jo, protože, pěkný perlík, protože tam bylo nějaký to staveniště, že jo, na té druhé straně téhle konstrukce, takže já myslím, že si trošku zaparkurujeme a že to slezeme tak opatrně, jak to jenom půjde. Tak hezky přelezeme, ještě můžeme teda vybrat vás, když jsme tady. Děkuju. Ty ne. Ty ano, děkuju, tak jo. Protože, no jo, ale zase máme nadváhu. To je to, proč jsem nechtěl brát další věci. Tak já nevím, zbavme se třeba průrazný munice do kalacha. To nezní moc moudře. Tak možná spíš...
Normální munice je Vintoresky, protože máme 670 průraznejch. Tak a hop, to je ono, paráda. Ani jsem si kotníky nezlomil. Vítejte, pánové, rád vás vidím. Rád tě vidím. Napodobně. Slimansko je hodně blízko, ale musíme zůstat v pozoru a pokračovat opatrně. Tak jo, hele, jsem rád, že jsme zase pohromadě, že na to nemusím jít sám. Nikdy jsem vás neviděl radši, kolegové. Já jsem zmu ten granátomet, protože jestli se nás někdo pokusí přepadnout, jakože mám pocit, že tady bitka bude, tak myslím, že dostane pěkný dáreček tady. No co jsem říkal? Pěkný dáreček tady od Izvy. Větší prioritu než ten sniper má blbá Skrejš. Ta bude někde tady, ale jak se k ní... Wow, ale jak se k ní dostat? A tohle vypadá nadějně. Tohle vypadá hodně nadějně. Že by? No tak mezi těma šupletama, prej ne? Hej, myslím, že jsme našli naši odpověď, paráda. Tady někde? Jap. To beru, to definitivně beru. Však víte, jaké já jsem na ty lékárny, no ne? Mise zrušena. Mám pocit, že sundali našeho velitele. Když byla mise zrušena. Já jsem to odstřelovače chtěl jakoby oběhnout, že jo, a dostat ho někde odsaď, to je to. Wow! No, naštěstí ten pád aspoň tolik nebolel. Jo, mě napadlo, že bychom jako mohli jít třeba někam sem a takhle odkráglovat. Pánové, vy jste ještě někde tady nahoře, že jo? Co kdyby vám žoldák vyzvadal na dělení, kulometný? Co ty prevíte, jak se ti to líbí? A co tobě? No, myslím, že bych neměl moc vystrkovat nos. Myslím, že přece jenom bych měl být aspoň malinko opatrnej. Nešlo tady nějako být? Já jsem měl za to, že se dalo dostat... Jo, přes tyhle trubky, že jo, že se právě dalo nějak dostat do té budovy k ním. No ale pokud to provedeme přes ty trubky, tak jak se dostaneme k trubkám? Žádný žebřík široko daleko. Jako, Jizva je sice šikovný, jo. Ale není to tady žádný Ezio Auditore da Firenze, takže... Možná... Ježiši! Možná zase s tou podkroví? Máme, jo, máme nadváhu. Tak, Jizvo, dej si nějaký chleba, dej si lékárničku a dej si obvázek. Ať se zbavíme nějaký ty váhy. Je tam otevřeno nahoře? Není, OK. Tak víte co? Pojďme to fakticky zkusit tím podkrovím. Protože já myslím, že tam nebylo jenom kvůli těm skrýším, ale právě, aby nás dostalo takhle nahoru k těm žoldákům. Nebo co to je zač? Hej, tak přece jenom v té bedně nahoře něco bylo, jenom to zase propadlo. Tak to jsem se rád, že jsme... Tak to jsem rád, že jsme se nakonec vraceli teda. A můžeme tady vylíst nějak na tu střechu? Můžeme, že jo, když už jsme tam byli, ale právě takhle. Mně jde o to, jestli můžeme nějak jako šikovně přelíst na tu druhou střechu. Víte co, ty běž pryč, tebe stejně nepoužívám. Necháme si to koltíka s jedním zásobníkem jako takovou nozovku. Ale nechci do ní zbytečně tát munici. No, teď se někam dostáváme, teď jsme na dobré cestě, tak se mě to líbí. Přesně o tohle jsem se snažil. Tak, ale víte co? Nevím, jestli ten kulomet bude dostatečně přesný. Jako můžeme to zkusit. Za zkoušku rozhodně nic nedáme, ale docela se bojím teda. No, není to úplně to pravý ořechový teda, abych byl upřímnej. Co takhle Vintoresku? Přece jenom, máme do ní 600 nábojů, že jo, tak proč šetřit? No, jako, je podstatně slabší než ten kulomet, ale strefit se dá mnohem jednodušejc. To je ono. Se mně líbí, jak občas ti nepřátelé ještě posmrtně střílej třeba. Ještě někdo? Ještě jeden prej. Kamaráde, ty jsi ani nevěděl, co se děje. No, aspoň jsi umřel bezbolestně, ber to tak. Tak, nějaký aptíčky? No, vezmu si tu konzervu, děkuju. Snad to není nějaký to psí žrádlo jenom. Hej, tohle vypadá zajímavě, OK, pojďme to probnout. Tohle vypadá normálně jako nějaká odstřelovačská pozice. Ježiš, ještě, že máme tu kudličku.
Jo, tady se vlastně něco dělalo, že jo, s tím panelem, pokud se nepletu. Nevím, co to tam nacvičuješ, příteli, jo. Ale jestli ty máš být nějaký majestátnej sniper, jo. Generátor, OK. Tak myslím, že by tě měli naučit střílet o něco líp. OK. Skvělý. Plot je bez šťávy. Kupředu. Skvělá práce. Hlavní voj je připravený vyrazit do Limansu. Předsunutá družstva. Vaším úkolem je najít vstup do podzemí Pripjatě. Vstup by měl být ve staré nemocnici na okraji Limansku. Souřadnice máte na svých PDA. Lebeděvé, jsem rád, že se ta tvoje pomalá mluva nezměnila. Nikdy se neměň, chlape, pro nikoho, kvůli nikomu. Takový osamělej paneláček tady. Tady bude už přechod lokace, že jo? Jop, takže už jsme fakticky blízko konci. Tahle lokace, tohle je vlastně nemocnice za Limanskem. Nevím ani, jestli je na mapě někde. No, hele, vypadá to, že tahle lokace ani není na mapě. Protože... Teoreticky, Limansk je tady, takže teď jsme někde tady. A vlastně, tahle lokace, tahle nemocnice byla první lokace, co z téhle hry vůbec ukázali v gameplay videích. Tady je potom takový souboj s helikoptérou. Nebojte, už vám jdu na pomoc, kolegové. A vlastně tohle byla jedna z prvních věcí, no, co jsem z téhle hry viděl. Takový zajímavý, že v podstatě ukázali lokaci, co je hnedka na konci hry, že jo? Ale tenkrát jsme to nevěděli, jak jsme tu hru ještě neměli v prackách, tak jsme nemohli vědět, kde přesně se tahle lokace bude nacházet, ale je to takový zajímavý, no. Že vlastně tohle je už finále a byla to první věc, co ukázali. Není to úplný finále, ale je to skoro finále. Opuštěný nemocnice mě vždycky děsily, hlavně jak tady jsou takhle ty kolečkový křesla, tak... Někdo odpověděl. Hele, na druhé straně chodby je kulomečík a snajper. Nemůžem se ani hnout. Ryjte mě, zkusím ho sundat. No a? Cože tam je kulomečík a snajper? Prosím tě, já jsem kulomečík a snajper v jednom. Takový to two in one, pribina, síra, máslo. Hele, musíš nám pomoct sundat toho snajpera. To je podvodník. Oni to mají naskriptovaný tak, aby z téhle strany ten zatrácený snajper nešel sundat. Protože nevím, jak moc dobře to bude vidět na tom videu, ale zasáhnul jsem aspoň 10krát do hlavy. Tak jo no, tak jeho zkusíme flanknout. XCOM style. Ráda, OK. A pamatuju si, že když tuhle lokaci pro mě ukazovali, tak ještě tady právě nebyly ty nové animace zbraní a tak, že ještě pořád ty zbraně vypadaly jako ve stínu Černobylu. Takže bylo vidět, no, že když to ukazovali, tak ta hra byla ještě ve fakticky rané fázi. No, jak se dostaneme za tím, ježiš, jak se dostaneme za tím sniperem, to by mě taky zajímalo. Já nevím, odkud po mě střílíš, ty gaunere. Nebo jasná obloha, už na to jdu, jenom víte co, on jak tady je ten kulomečík, sniper, ještě ti monoličtí přisluhovači, tak se to jo docela jako komplikuje. Musíte mít trošku pochopení pro mě tady, pro nebohýho jizvu. Monolite, dáreček, v podobě olova, olovo zadarmo. 100 olova týdně, 100 olova týdně. Koukám, že oni mě taky věnují nějaký to olovo, co? Že nejsem jediný, kdo tady rozdává. Ale taky strašně pěkně nadizajnovaná lokace tohle podle mě, no. Clear Sky má hodně pěkný lokace, ty nový, co přidali, jako jsou právě bažiny, jako je právě ten Limanska, tak jenom škoda právě, no, že má takový ta hra, takový neduhy, který ho dělají slabší než ty ostatní díly. Já jsem čekal, že tady bude nějaký krytí vzadu, nějaký lékárničky nebo tak něco. Místo toho to byla v podstatě smrtící past, která mě mohla pohltit, kdybych se z ní takhle nedostal. No, munice, to není zrovna to, co potřebuju, ale vážím si ty myšlenky. Děkuji za klobásku. Tak, teďka už se jenom dostat za tím sniperem a budeme prakticky za vodou. Ještě, že tady jsou takovýhle ty malý zákoutí, kam se můžeme schovat. No, myslím, že by bylo po mně, kdyby se ten QR nezaseknul. Takže to vidím tak, že to zkusíme tentokrát zase Vintoreskou. Starou, dobrou, spolehlivou, přesnou. Nebo víte co, když máme ještě nějaký granáty, proč jich nevyužít? Zase si myslím, že jsem ani jednou z nich nezabil, ale stálo to za to. Jenom je škoda, že se to přebíjí tak neskutečně pomalu. Jako dává to smysl, že jo, je to velký kanon a musí se to nabít takhle po jednom, no, ale je to protivný. Jen vystrč hlavu, ty prevíte. A zase ho to nezabilo.
Množství kontaktů, počet kontaktů je pořád na 12. Ježiši. Jsem si možná ten granátomet měl nechat na ten vrtulník, co tady potom bude. A ne tady na ty lidi, kteří ho stejně nedokážou ocenit. To je ono! Takhle se střílí tiše! Člověk musí využít, ježiši, toho momentu překvapení, dokud o něm nevěděj, aby získal nějakou tu válečnou výhodu tady, taktickou. No, hele, tentokrát to bylo mnohem lepší. Musím tě pochválit, Izvo, dobrá palba. Ještě někdo? Hele, kdyby nějaký z tady těch monoliťáků měl obvaz, definitivně bych se nezlobil. No, okej. Okay. Hej, paráda. Turistová radost, no, zase konzervička, ta nám asi moc nepomůže, ale víte co, aspoň bude co dlabat. Důležitý je, že Izva přestal krvácet. Tak, kde seš ty podělaný snajpre? To už jsme ho dostali. Zatracený posily, člověče. Tak, já se schovám tady za zítku a budu vás očekávat, vy prejvíti. Tak, jen pojďte. Ježiši, nevím, jestli něco trefuju. Ale jako potlačovací palba, to musí být solidní. Rozhodně vidím, proč se pro potlačovací palbu používají kulomety hlavně, protože kdyby po mně někdo takhle pálil na takovouhle krátkou vzdálenost takovýmhle dělem, tak taky by mě to zahnalo. Kamaráde, já čekám na to, až dostanu nějakou lékárničku, protože bez tý si těžko můžu dovolit být agresivní. Musíš pro mě mít trošku pochopení. Ne, dolů nepadej, Izvo, tam je kulomečík. Schody, tak jo. Kulomečí kamina. No, tak aspoň budeme zpátky nahoře. Ježiši. Když kdo by to byl býval čekal, že jo, že to tady bude takhle děravý, jako řeše to. No člověče, já jsem toho snajpera ani neviděl. Kde pak je, tady? Tak já pro ní mám nadělení. Jo, aspoň jeden z těch 70 nábojů zasáhnul. Hodně štěstí! Odkaď? Protože mám pro ně taky takovou potláčovací palbu. Jezvo! Ale na to, že tenhle ksindl musí kopat jako kráva, tak to docela držíš v klidu teda. OK, to by stačilo, konec... Oh, konec randy. Ještě někdo? Já jenom, že vidím 12 kontaktů, jo, takže myslím, že odpověď na otázku ještě někdo je určitě ano. Já myslím, že tam se musí hodit granát, nebo tak něco, že není možný ho jenom rozstřílet kulometem, to hnízdo. Ale co kdyby tady v těch krabicích byla ještě jedna lékárnička, ta vědecká třeba? No, obvaz taky beru. Na ten si taky teda stěžovat nebudu. Můžeme to zkusit odpálit, no, ten bunkr, ale nejsem si tak úplně jistý, že to bude fungovat. Kamaráde, hele! Myslím, že tě nemůžu kryt líp, než tě kryju teďka. Já už... Oh! Oh, děkuju. Děkuju za krycí palbu. Jako myslím, že kdybych byl v tom bunkru tam dole a někdo po mně pálil takhle zatraceným granátometem, že bych taky se spíš stáhnul, no, a přestal na chvilku střílet. Tak, kde pak jste vy, monolitáci? Já se tak šíleně bojím, že trefím do někoho ze svých, jo? OK, naštěstí se Kver zaseknul až potom, co byl monoliták mrtvej. To je vždycky, je to takový podivně uspokojující člověk vždycky, když člověk odpráskne toho monoliťáka v tu chvíli, co se mu zasekne ta zbraň. Že to je v podstatě, že to vyjde perfektně na ten jeden jediný náboj. Tak, jak to vypadá s tím bunkrem, pánové? Bude něco? To mám jít na vaši stranu? Já to zkusím, jo, ale pokud je tam pořád aktivní za tím kulometem. Ježiši, víš, jak jsem se lek, že jdeš po mně. Jo, tak už je po bunkru, OK. Ona tady ještě další částí nemocnice, to jsem ani nevěděl. Jsem myslel, že tady už to byl konec. Jenomže tady je právě Skrejš, jo. No, ono to není na mapě, takže tu Skrejš nemůžu ukázat tady. Ale tady je právě Skrejš a než se vydám do nějaký další části, tak bych rád vybral veškerou kořist z té části první. Jenom ta hromada monolitáků tady.